Jo, 2 měsíce na kardio, jak sen, co nechce skončit. Čas letí rychle, jak tak, když to musíš honit. Ale zastavím teď na chvíli, díky vám všem za smích, hluboký řeči, za každý váš trend. Byli jsme tým, fakt rodina, nejen banda lidí. Jste světlo v rutině, co člověka živí. Kolik vtipných momentů jsme prožili spolu a každý z nich má hodnotu víc než zlato z dolů. Díky za každý smích, každý pohled a gesto. Vás poznat byl dar, žádný random těsto. Zůstanu vděčnej, tohle je můj beat. Doufám, že budete dál tak skvělý jak teď. Diskuse o životě, o tom, co nás žene dál. Během pauzy na kávu nebo když čas se vlekl dál. Každý z vás měl sílu, co mě inspirovalo. Jak jste makali společně, to fakt mě motivovalo. Od doktorů po sestřičky, každý z vás má vibe. Tohle není fake love, tohle není žádnej hype. Zůstaňte praví, tak opravdoví, jak jste. Váš smysl pro humor, prostě top, no contest. Díky za každý smích, každý pohled a gesto. Vás poznat byl dar, žádný random těsto. Zůstanu vděčnej, tohle je můj beat. Doufám, že budete dál tak skvělý jak teď. Když jsem přišel, byl jsem cizí nový face, ale vy jste mě přijali, jak bych patřil na stejný place. Těch 2 měsíce fakt stačilo jak roky přátelství. Díky vám jsem našel něco víc než jen zaměstnání. Takže děkuju všem, co mi změnili pohled, co ukázali, že v práci může být i rozhled. Kardio oddělení, tohle je váš track, váš vibe, váš smích, navždy si budu pamatovat. Díky za každý smích, každý pohled a gesto. Vás poznat byl dar, žádný random těsto. Zůstanu vděčnej, tohle je můj beat. Doufám, že budete dál tak skvělý jak teď.